A už to je naposled. Hodím jim tam rukavice a už končím. Jdeme na zem, takže mu to musím vrátit. Takže to bude boss. Momentálně čtvrtek. Nacházíme se chvíli od gymu. Máme týden vlastně, týden a pár dní vlastně do zápasu. Teďka tady vlastně jeden trénink individuální. Já i Patrik, každý máme svůj trénink. Pak si ale lehceme pinknem na voko, aby jsme pořád se drželi v tom vlastně zápasovém tempu a i ten přehled prostě jsme rozvíjeli. Máme se celá 9 dní do zápasu, takže dneska máme taky lehký trénink, protože jsme včera sparingy. Dneska on je lehce pinknout, dáme si něco na fízu lehce, já půjdu svůj trénink, on půjde svůj. A nakonec se půjdeme to pinknout. Momentálně jsme v Kutil gymu, u nás v gymu tady se právě rekonstruuje, takže to je pro veřejnost zavřený, ale my jako zápasíci tyhle trénujeme, takže tak. Chodí jsme spolu do třídy, vlastně nějak od druhé třídy jsme se začali bavit a no a pak vlastně postupem času chodili jsme se rvát, tady to všechno začalo. Vlastně po škole s kámošema z družiny, jsem vždycky tady za nějaký starý, jsme dali rukavice a šli jsme se rvát, žádný chrániče na zuby a nic, jenom jsme se prostě rvali hlava na hlava. A postupem vlastně času jsme k tomu jako sportu našli lásku. Ale já jsem se vydal směrem boxu a Patrik o rok později vlastně směrem MMA. A dneska vlastně už jsme několikanásobní mistři republiky, Patrik mistr Evropy a oba dva jsme reprezentanti. Takže vlastně nás lidi podceňovali. My jsme vlastně spolu seděli v jedné lavici a vždycky jsme byli ty nejhorší a dneska už to vypadá jinak. Tak 4 roky jsem neboxoval. Byl 7. No, to byla exibice. Tak to tam bylo, nebo dal 4 roky? Liberec. 4 roky Liberec, no. Při 4 rokama naposled. A jak se těšíš? Těším se. A už to je naposled. Hodím jim tam rukavice a už končím. Co, bude to naposled, myslíš? Doufám, že jo. Doufám, že. Uvidíme. Trošičku jsem schazoval. A vlastně jdu boxovat 4 kola a jdu s klukem, který je kickboxer, který není boxer, takže si myslím, že by to mělo být jako spíš pro mě, no. Ale je to prostě fight, no, tak uvidíme. Tak se spároval v boxu, to není úplně moje parketa, tak jo, já teď na zem, takže mu to musím vrátit, no. Tak jsem za poválet. Jako, abych se přiznal, tak jako se zemí mám zkušenosti, už jsem byl na pár tréninkách MMA tady s klukama, hlavně když jsme začínali, tak jsme před boxem byli na pár tréninkách MMA. No, ale teďka Patrik už je starší, je to mistr Evropy, takže to bude náročný. Jo, samozřejmě počítal s tím, že tam budu úplně marnej a že to bude bolet, ale už jsem zvyklý. S bráchou, s Erikem jeho, tak mě pořád házej škrtěj a mezi sebou se taky pořád házej škrtěj. Teďka jsem si to mohl vybít v boxu, ale jdeme na zem, takže to bude bolet. Tak tady kamer, jsem chycený v trianglu, v armbaru a neodklepal to, je hodně silnej, takže jsem myslel, že MMA by mu to šlo. No, možná zem by možná trochu šla, ale já bych dostal jeden low kick a šel bych domů. Já nenávidím kopání, takže
to by byla asi největší brzda. Yeah! 2.12. vlastně na hale Unip Arena v Praze budu mít zápas proti soupeřovi z Bosny, tak se můžete přijít podívat, přijďte mě podpořit a bude to hezká společenská událost, takže si to určitě užijete. Tak já bych taky chtěl poděkovat tady Kevinovi Bráchovi a 2.12. se vidíme na Hrozgetu, mám tam těžkého soupeře, jmenuje se Erik Dank, je to Slovák, asi nejlepší Slovák, co myslím, že tam je v té šestnice, to je, myslím, že to bude hezký zápas, pro mě fakt jako tam asi nejlepší, myslím, že jsem tady nejlepší v Česku, takže myslím, že to bude dobrý zápas a vidíme se tam. Tak jo, tak díky.